Výběr nového operátora se leckdy může zdát jako ten nejhorší příklad z matematiky a proto jsem tady dneska já, aby jsme si vysvětlili nebo řekli, jakýho nového operátora, pokud už máte všechny operátory za tisícovku, si koupit. A bude to zaměřený spíš na solo play než na team play, protože spousta z vás, který jste nováčci a psali jste si třeba na Twitchi, jakýho nového operátora si koupit a tak podobně, tak převážně hrajete třeba solo, ať už to je na počítači, na Xboxu nebo na PlayStationu. Ještě než se dostaneme k samotnému videu, tak spousta z vás třeba nemá renowny na to, abyste si mohli koupit operátora za 10, 15, 20, 25 tisíc. A nejlíp se dostanete ze začátku samozřejmě k renownům, když budete hrát, že? Když budete hrát quickmatche, unrankedy, pokud nemáte ještě třeba 50. level a nemůžete hrát rankedy, tak pro vás nejlepší možná věc je ta, když půjdete do tréninku a tady si dáte situace, kde máte 10 situací, po každý to máte na 3 vlastně objektivy a dostanete docela slušný množství renownů, tak to je jenom takovej tip, abyste věděli třeba kde schánět z začátku rychle jakoby renowny a tak dále. Ještě chci na začátek dodat, než se dostaneme k samotnému operátorovi, že tohle to je video pro rok 2023, protože operátoři se ne úplně každou sezónou, ale docela se dost měnějí. Jo, máte tady, že něco někomu přidají, něco někomu odeberou, takzvaný buffy, debuffy a na to je potřeba brát nějaký zřetel, který, nebo se kterým vy budete muset pracovat, jelikož, jak říkám, teďkon byl rework na Finku, Gridlock, Janu a podobně, někomu přidali granáty, Janě třeba odebrali granáty a už ten operátor nestojí zase jako tolik za to si ho třeba zahrát, i když spousta lidí to ještě hraje, takže proto je to update pro rok 2023. OK, každopádně teď už k samotným operátorům. Jako prvního jsem si vybral za útok Zera, jelikož Zero je za mě jeden z operátorů, který se hraje tak 50 na 50. Difficulty, jak vidíte, je 1. Speed má 3. Healy má jakoby na jedničce nebo život, ale tak to je takový specifický, že si řekneš OK, má okolo toho killa, takže vlastně furt se točíš tak nějak jako v pohodě. Ale napadl mě z toho důvodu, a jak už jsem to zmínil zase za začátku videa, spíš se tady budeme bavit o tom solo play, tak je ten, že je to takovej one man army, řekl bych, jelikož když se podíváme na jeho loadout, tak jeho unikátní abilita je tenhle ten Argus Launcher, což jsou, řekl bych, že to je taková pistolka, jako má třeba Twitchka drona, tak tohle je spíš taková pistolka, kterou vy musíte vyloženě střelit do nějaký softwally, nebo do okna, do nějaký barikády, že jo, do dveří a podobně. A dokážete s tím ničit gadgety. To znamená, že vy můžete zničit Thorn Trapy, můžete zničit Frost Trapy, můžete zničit prostě Gůčka, cokoliv. Je to jenom na vás, jak to použijete, samozřejmě. Samozřejmě je tam i výhoda toho, že to používáte jako takovýho drona, jelikož tam má tu kamerku, se kterou vy vidíte enemy, takže tam si myslím, že pro vás jako pro solo hráče, který třeba nekomunikuje ještě s tím chatem a hrajete to poprvé, nebo snažíte se to hrát třeba solo, tak je pro vás docela užitečná věcička, která vám dokáže mít život. OK, k hlavním zbraním má MP7, což je legendární gana od Bandity, s tím rozdílem, že na ní je 1,5, můžete si na ní dát jakýkoliv barrel, že jo, to je klasika, buď to hrajete s Flashhiderem nebo s Suppressorem a máte tady na to ještě laser, ale ten si myslím, že je absolutně vlastně zbytečnej, plus klasika, že jo, všechny skiny a tohleto. Máte na ní 32 damage, 900 fire rate, mobility je docela jako dobrá, OK, a kapacitu máte 30 kulek v zásobníku. Myslím si, že tato zbraň vás podrží na krátkou až střední vzdálenost. Potom tady máme SC 3000K, kterou já osobně moc nehraju, mám na ní tlumič, mám na ní taky 1,5.
Je to větší trhačka než ta MP7, řekl bych, že i míň kope, ale já jsem zvyklý na tu MP7 a za mě je prostě lepší to hrát s tou MP7 než s touhle SC3000K. Je to asi relativně dobrá zbraň, ale jak říkám, je to zase na preferencích. Obě dvě zbraně jsou samozřejmě jako dobrý, jo? O tom žádná. Máme tady sekundární gunu, což je klasická pistolka na 20 kulek, a máme tady gun 6, pokud vy budete chtít rushovat, což se s tím občas i dá dělat, protože ten operátor je 3 speed, takže ten gun 6 občas je jako k užitku, řekl bych, když se budete chtít někam rychle dostat, a nebo dostat naopak dovnitř nebo ven, že jo. A jak už jsem zmínil, je to One Man Army, máte 4, jelikož jsem zapomněl zmínit, že ten Argus má 4 ty náboje, nebo ty 4 střely, ale jak už jsem zmínil, tak je to vlastně One Man Army, to znamená, máte tady Hard Breach Charge, takže se dostanete, jakoby, řekl bych, všude možně, pokud to není zelektrizovaný nebo zmutovaný, že jo. To znamená hatche, nebo když budete chtít prostě přes nějakou jako větší softwallu nebo tak podobně. Plus máte tady claymory, pokud to chcete hrát jako by obráceně. Já na tom hraju ty hardreache, protože mně to přijde lepší, pokud se vyloženě chcete fakt někam dostat. A je to prostě lepší. A ty claymory jsou od už nějaký sezóny zpátky, už jsou jakoby dvě. Takže máte dvě claymory, které jsou dobrý na nějaký bejtění a tak podobně, s těma se musíte taky trošku učit, ale tenhle ten operátor jako takovej je vlastně difficulty 1. To znamená, že to zvládne doopravdy každý loupák, každý nováček, každý mírně pokročilej a tak podobně. No a jak jsem už na začátku zmínil a budu se zase opakovat, tak se jedná o solo operátory. Tudíž jsem nemohl vybrat nikoho jiného, než je tady samotný Legion, který má svoji specifikaci, a to jsou goominy, který vám pomůžou jakožto solo hráči v Intelu. Protože Intel jako pro solo hráče je pro vás strašně důležitý. Gůčka se vlastně změnily, nebo jelikož Legion se změnil v minulý sezóně, nebo předminulý, teď si nejsem úplně jistý, ale místo 9 gůček máte teďkon 8. Gůčko, když na něj enemy šlápne, tak mu to ubere, tuším, 5 hápek, plus mu to ubírá do té doby, než on si ho ze sebe sundá, tak ubírá vlastně postupem času, že jo, nějaký hápka. Krom toho teda, že mu teďkon zmizla u toho gůčka neviditelnost, takže jsou viditelný, takže se vlastně dávají na nějaký specifický místa, kde to enemy moc nečeká, vy je můžete překvapit, a jak vám popne gůčko a vy máte rozesetý třeba teprve 3, protože čekáte, než se vám nějaký to gůčko znova nabije nebo naběhne, trvá to několik desítek sekund, tak vy máte rozesetý po mapě třeba 3 gůčka, a víte, kde to třeba popne, nebo máte kolem sebe, máte v okruhu 2-3 místností, tak víte a řeknete si, hele, tam je teďkon enemy a bude se snažit si to gůčko sundat, tak vy máte pravděpodobně velkou šanci, že toho enemy zabijete, a tím si získáte a připíšete si nějaký kill. Jak už jsem zmínil, tak jeho dominancí jsou teda goo, toxic miny, je to vlastně taková nášlapná mina, která vám tam jebne takovou, řekl bych, toxickou nějakou látku. To asi nemusíme nějak více rozebírat. Máme tady T5 SMG, což se hraje asi nejvíc. Teď jsou samozřejmě meta brokovnice, ale já vám jako začínajícímu hráčovi nebo lehce pokročilýmu spíš doporučuji to SMGčko, je to lepší. Máte na tom klasiku, že jo, Flashhider, máte na tom vertikál. Nemáte teda tady 1,5, což nemáte teda tady ani u T6, ale na druhou stranu, věřte mi, líp se vám bude hrát s tou T5. Plus je velká výhoda, že si vy můžete dělat i sami rotace, protože máte super shorty. Zase je to na vás, jestli máte rádi pistolky, ale s tou super shortinou máte větší variabilitu, jak dělat rotace, jak dělat head levely. Můžete, jak říkám, když jdete roomovat s tímhletím operátorem,
tak se s touhle brokovnicí můžete dostat z pěkně nepříjemných situací tím, že vy vlastně zmizíte. A teď vás ty operátoři budou nahánět, takže na roomování ten operátor je skvělej. Plus tady samozřejmě máte ještě dva granáty a bulletproof kameru. Hrajte to asi s těma granátama, ta bulletproof kamera je, myslím si, že jako mnohdy zbytečná. OK, každopádně to by k tomuhle tomu videu bylo všechno. Pokud se vám video líbilo, jelikož je to první druh těch videí, tak budu rád za nějaký feedback, budu rád za nějaký komentáře, třeba jakýho operátora byste doporučili spíš vy, nebo co hrajete za operátora. A vidíme se u dalšího videa. Mějte se krásně a nezapomeňte sabovat. Saby va saby. Čau.